Zpravodajky. Kam to jde? Jdem do Skybaru. Domů, vole, pičo. Jak domů, ty vole? No, že jsme ho zajištěli nějaký hospody. Máďo, jdeme ještě jako tečnou. Máš ještě nějaký prachy, vole? Ne, my jsme ho ještě obrali. Já to sám nebudu. On se hrozně mrtí. Počkej, ty stará se jak tam nebude, počkej. To je piču, ty vole. Diváky této televize upozorní, že to jsou přímé záběry. Ano, je to opravdu točené naživo, bez scénáře. Máš tam mu na kameru, jak by kameraman řekl on air.